Ahoj děti, strana označená dětěně dvě je zakončena čtvrtým cvičením a tento typ cvičení ano, zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a vraťte se, ať můžeme porovnat svá řešení. Na začátku vždy je nutné číst zadání. Přečti a vyber. Jdeme číst. Pozor, předložka. V ohradě jsou. A výběr. Dýně, koně, lodě. Dívám se do ohrady a vidím tam jasně koně. Druhá věta. Dravý pták je. Výběr. Káně, sluně, štěně. No tak. Ani obrázek nepotřebuji, protože jedině káně je dravý pták. Tohle může být tak dravé, dravý slon nebo dravý pes. Tak, podíváme se ještě na kontrolu. No samozřejmě, že to máme správně. Čili v ohradě jsou koně, dravý pták je káně. A vy jste zvládli další cvičení a tím i další stránku.